Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, milí posluchači od mikrofonu Svobodného vysílače a nebo na kanále Odyssey vás zdraví Vítek. Máme něco kousek po 19. hodině, pokud nás tedy posloucháte z premiéry. Přejeme vám hezký večer a příjemný poslech dalších minut našeho pořadu. Dnešní téma bude velmi zajímavé a bude se tak trochu týkat nás všech, protože všichni jsme v jedné fázi života, alespoň většina z nás, chodili do školy. Když jsme byli malí, šplhali jsme po stromech, potom jsme třeba šplhali u našeho učitele, když jsme byli trochu větší, a když jsme byli největší v dospělosti, jsme třeba mohli šplhat třeba u našeho šéfa v našem zaměstnání, anebo případně u ředitele ve škole. To ale neplatí pro naše dnešní hosty. Ve školách se totiž roztáčí první série testování. První kolo proběhlo 1. a 9. září. Záchyt byl téměř nulový. Nyní bylo ohlášené testování na 1. a 8. listopadu. Poprvé se otestovalo 8 okresů, podruhé se počet okresů zvýšil na 31. Navíc ohlásili další termíny testování na 15. listopadu. Cílem je navýšit počet záchytů a označit neočkované děti za šiřitele nákazy, popřípadě mutací. Bylo ovšem vědecky dokázané, že očkovaní jsou nositeli viru stejně jako neočkovaní. Tento zločinný stav a nátlak na neočkované zlovolně zesiluje. Pedagožka Jana Tlapová prošla jak klasickým, tak i waldorfským školstvím. Má proto jedinečnou možnost srovnávání bez přílišné preference jednoho typu vzdělání. Jaké jsou hlavní rozdíly ve výukách, obsahu a náplni? Hloubí se příkopy neporozumění a antagonismu v pohledu na COVID mezi rodiči i v alternativním způsobu výuky? Pro jaké děti je tento typ vzdělání vhodný? A co kolektiv? Jak se situací potýká ředitel základní školy Troubky na Přerovsku Petr Vrána? Právě on, jako jeden z mála, měl odvahu ponechat zcela na vůli rodičů a žáků nošení roušek i testování. Protože ho podržel i místní starosta, odvolaný nebyl. Příklad pro ostatní? Pedagožka Milena Míčová, se kterou škola rozvázala pracovní poměr kvůli neuposlechnutí vládních příkazů, nám nabídne návody a postupy pro rodiče, kteří nechtějí očkovat, testovat ani rouškovat své děti ve školách. A já už tady u nás na Svobodném vysílači vítám pedagožku Janu Tlapovou. Vítejte, hezký večer. No. Dobrý večer všem. Petra Vránu, ředitele základní školy v Troubkách na Přerovsku, dobrý večer. Hezký večer vám i posluchačům. A pedagožku Milenu Míčovou. Milenu, vítej, hezký večer. Taky přeju pěkný večer. Nejprve zkusme stručné antré úvodem. Já už jsem vás tak trochu představil v úvodu, ale nejprve třeba pedagožka Jana Tlapová, vy jste postupně prošla různými typy vzdělání. Co vás konkrétně přimělo k odklonu od klasického školství a zaměřit se právě na jiné metody výuky? Pramení to z určité, řekněme, ustrnulosti nebo zkostnatění standardního školství tak, jak ho všichni známe? Jana Tlapová. Ještě jednou dobrý večer. Co mě vedlo, asi jste to nazvala správně, že hledám vždy systém, který bude v souladu metody a formy a obsahy výuky. A i v klasickém školství se dá učit svobodně, kreativně. Záleží na tom, jakém kolektivu jste, jaké nastaví pravidla ředitel, jaké máte kolegy. Ale waldorfská pedagogika, kterou jsem objevila vlastně na své poslední cestě, mi dala ještě nadstavbu v tom, že obsahuje předměty, které jsou neobvyklé a rozvíjejí vnitřní síly dítěte. Takže to je asi odpověď na vaši otázku. K těm neobvyklým předmětům se potom ještě samozřejmě dostaneme, protože to mě docela zajímá, myslím, že i posluchače. Nicméně Petr Vrána, vy jste ředitelem základní školy v Troubkách, všichni si pamatujeme ty legendární záplavy na Moravě v roce 1997, kdy byla právě tato obec Troubky postižená nejvíce, ale předpokládám, že tak dlouho v této funkci nejste. Splňuje funkce ředitele školy vaše očekávání i v této době, která příliš nesvědčí osobní odvaze jednotlivců, tak jak jste ji ukázal vy, Petr Vrána? K tomu se potom samozřejmě ještě dostaneme. Tak já si myslím, že určitě právě v téhle době ta funkce ředitele školy splňuje to, co se od ní očekává, nebo prostě ten ředitel je hybatelem všech věcí ve škole, udává směr, nastavuje pravidla a samozřejmě komunikuje. Takže za mě určitě prostě i v tuhle dobu se ta role ředitele podtrhla a zdůraznila a jsem za to rád, že můžu být ředitelem i v téhle nelehké době.
pedagožka Milena Míčová. Tebe posluchači znají i z našich minulých pořadů, představovat tě je asi zbytečné. S tebou škola rozvázala pracovní poměr pro neuposlechnutí vládních příkazů s rouškami. Tohle všechno jsme probrali dříve, ale prozraď nám, ty máš dceru, která navštěvuje druhý stupeň základní školy. Její muž řediteli si dala jasně najevo, že dcera se nebude testovat ani nosit respirátor. Jak to proběhlo a jaký byl výsledek tvého konání, Milena Míčová? Tak ona byla v 9. třídě, takže teď už je v prvním ročníku střední školy, ale tady ta moje mise nedopadla příliš zdařile v první fázi, protože pan ředitel si dal moji žádost do šuplíku, řekl, že mi to nepodepíše a pokud dcera nebude mít roušku, tak na ní zavolá policii. Takže jsem to potom řešila tak, že jsem si na ministerstvo napsala informace. Získala jsem informaci, že moje dcera může zůstat doma, nebude jí poskytnuta distanční výuka, ale její nepřítomnost se bude brát jako omluvená, takže zbytek školního roku pak byla doma, učila se doma, vypracovávala úkoly, byla normálně hodnocena, takže základní školu ukončila tak, jak měla. A vyostřuje se dnes tato situace, kdy od září není možné tak se zcela jasně potvrdit, zda dítě, jehož rodič nesouhlasí s distanční výukou, s distančním vzděláváním, když ostatní chodí do školy a nechávají se testovat, případně nosí respirátory, roušky během vyučování. Teď to už možné není, na rozdíl od minulého roku, kdy to bylo ještě přece jenom benevolentnější, ten systém, kdy rodič mohl rozhodnout, zda dítě zůstane doma nebo bude chodit do školy. Poslední dva měsíce samozřejmě toho minulého školního roku, dnes to tak možné úplně není, tak není právě problém dnes i v rámci sociálky, když to takto postavíme, že v podstatě rodič, který nesouhlasí s tím, aby jeho dítě bylo testované nebo rouškované, tak chce ho nechat doma, ale čelí právě těmto výstrahám? Já začnu trošičku ze široka, protože jsme se setkali nedávno s kamarádkou a obě dvě jsme si tak nějak libovali, že už nemáme děti na základní škole a tudíž nám spadl velký kámen ze srdce. Pokud chcete, milí posluchači, slyšet zbytek tohoto pořadu, který samozřejmě obsahuje velmi zajímavé a podstatné informace, které by samozřejmě na YouTube byly cenzurované, protože YouTube nám smazal dosud 3 videa. A pokud chcete tedy slyšet zbytek tohoto pořadu na necenzurované a svobodné platformě, prosíme, zaregistrujte se na kanál Odyssey, jehož odkaz máte tady na YouTube v popise pořadu. Když si jdete dolů, tak tam máte popis pořadu a tam je odkaz na kanál, na kterém přímo zvolte 2 tlačítka. Tlačítko sledovat, respektive follow, může to být v angličtině, češtině nebo slovenštině, ale také zvolte tlačítko zapnout oznámení, respektive turn on notifications. Je to druhé tlačítko, které vás samozřejmě upozorní na pořady, na prohlížeči, na nové pořady, které na tomto kanálu budeme postupně publikovat. Takže prosíme, neváhejte, YouTube je zcela zabitý a nebude tady už nic, postupně tam migrují všechny platformy, všechny alternativní svobodné necenzurované platformy, takže prosím, připojte se k nám, ke všem kanálům a ke všem uživatelům, kteří už před vámi utekli na Odyssey, přejdete se k nám také, budeme velmi rádi a budeme se na vás těšit na Odyssey. Hezký den.